Vítám vás u dalšího dílu Píseckého kulturního magazínu. Tentokrát se podíváme na 20. reprezentační ples města Písku. Na plesovou sezónu tu všichni netrpělivě čekají každý rok a taneční parket se zaplnil, jakmile Metroklub Big Band zahrál první takty. Letošní ples je 20. plesem města Písku a určitě je to top ples, už jenom proto, protože o něj letos byl velký zájem. Moc se nám líbí, my sem chodíme pravidelně, takže se nám líbí. Na všechny tance tančíte? No, tančíme skoro na všechny a snažíme se nějakou figuru vymyslet, nebo teda spíš manžel vymyslí. Celý večer moderoval Vladimír Hron, kromě vtipných vstupů několikrát i zaspíval a nám prozradil, že není den, kdyby si svůj repertoár neskoušel. Dneska jste třeba slyšeli a ještě uslyšíte Eda Sheerana, Bruno Marse, takže i ty novější zpěváky Maroon 5 a podobně, takže mám v repertoáru i kapely, které nastupují, Justin Timberlake a podobně, takže neustále se musím učit nové věci, protože když chcete lidi bavit, tak samozřejmě můžete mít určité portfolio, ale po určitém čase už řeknou, to známe, to už zpíval stokrát, nejde to. Další hvězdou večera byl vítězný taneční pár soutěže Stardance z roku 2018. Herec Jiří Dvořák a Lenka Nora Návorková zatančili tango a jive. Já jsem měl hrozný strach z toho, protože jsem slyšel, že Písek je výsostně taneční město. A tak jsem to říkal Lence, a on říká, co pak si myslíš, že jako bude tady nějaká porota? Tak mi napadlo, jak v tom sále se zvedne těchhle z těch rukou, s těma jako jedničkama, dvojkama. Tak jsem byl trošku nervózní, ale atmosféra byla lidi úžasný. Tak na vás by desítky určitě nestačily. Jak vám se tančilo v Písku? Naprosto skvěle, my jsme si to moc jako užili. Myslím, že můžeme mluvit za oba. Každý si na reprezentačním plese v Písku našel svůj oblíbený hudební žánr. Tančilo se na několika scénách a lidé se zasmáli i v salonku při focení. A co se nejvíc líbilo kromě hudby? Asi tanec před tančení. To bylo super. Tady ta akce s tou karikaturou, to je moc příjemný, zábavný. Na velkém sále zazněly i hity od Beatles v podání kapely Brouci Band a v Uhelně to žilo díky DJovi Marešovi. Já už tu mám vedle sebe Josefa Kašpara, ředitele Centra kultury města Písek. Dobrý den. Dobrý večer. Pojďte nám povědět, co kromě tohohle krásného plesu ještě čeká písečáky, na co se mohou těšit, co se týče kultury. Tak letos se mohou těšit na spoustu programů, které jsme připravili. Asi bych vypíchl řadu koncertů, které chystáme. David Koller, Krištof, skupina Citron, nebo třeba Malina Brothers. Ale samozřejmě i vážná hudba, jako je Podsta Otakaru Ševčíkovi, která se uskuteční 22. března, anebo potom velká městská slavnost Dotkni se Písku. Když bude někdo chtít detaily k těm akcím zjistit, tak pojďme odkázat na stránky, kde to zjistí. Stačí, když se podívá na naše stránky www.centrumkultury.cz. Vedle mě tady stojí Lenka Pébrová, nový dramaturg divadelní a právě v její režii je předplatné teď divadelních vystoupení, které jsou naplánované v Písku. Pojďte nám říct, co nás čeká a jestli už je vůbec spuštěno předplatné na jaro. Předplatné na jaro je spuštěné již od února a vlastně diváci se mohou těšit na situační komedii, která to odstartuje 24. února s názvem Dokonalá svatba a tentokrát nebude šílet nevěsta, ale ženich. A den poté vlastně bude z předplatného scéčka Relativita. V hlavní roli s Táborským. 23. února přijede do Písku uznávaný varhaník Adam Victory se solistkou Gabrielou Aibnovou. Jejich koncert začíná v 18 hodin v koncertní síni Trojice. Rozhodně ještě nekončí, ale kulturní magazín už je u konce. Já vám děkuji za pozornost a příště se těším zase na viděnou.